Otrokovice vzdali hold svým pedagogům a pracovníkům volného času za jejich práci a oddanost při formování mladé generace. Slavnostní setkání konané 25. března u příležitosti Dne učitelů bylo oceněním jejich klíčového přínosu k rozvoji vzdělávání a volnočasových aktivit ve městě. Večer je především o poděkování těm našim pedagogům a všem, kteří se o naši novou mladou generaci starají. Sešli se dnes všichni, kteří tvoří tělo těch našich škol, jak mateřských, základních, tak i středních u nás v Otrokovicích. Letošní nominace čítaly celkem 10 jmen. Oceňovalo se v několika kategoriích, přičemž každá z nich reflektovala specifický přínos oceněných. Výběr nebyl náhodný. Každá škola či školské zařízení mělo možnost navrhnout ty, kteří vynikají svou aktivitou, kreativitou a lidským přístupem. Ocenění získávají nádhernou plaketu od města Otrokovice se sovou a s logem své dané školy a všichni také obdrží finanční částku. Já si velmi považuji náročné práce učitelů v dnešní době, kdy musí reagovat na měnící se svět, na digitalizaci, musí být kreativní. Učitel dnes není nositelem informace, ale je to průvodce. Mezi oceněnými byla i Aneta Horová z Domu dětí a mládeže Sluníčko. Ta se věnuje nejen sportovním kroužkům a táborům, ale je také klíčovou postavou projektu Zdravý pohyb do škol. Její nadšení pro práci s dětmi je důkazem, že motivace je základem úspěchu. Já si to opravdu hrozně moc vážím, tohoto ocenění. Beru to jako zpětnou vazbu, že práci, která mě baví, má vlastně ten správný směr a dává to smysl i ostatním. Asi mě nejvíc baví ta radost těch dětí. Děti se rádi hýbou, i když je teda ta motivace čím dál kdyby těžší pro ně a je to náročnější pro nás, pro trenéry, ale když už se do toho opravdu zakousnou, tak mají z toho radost a zjistí, že to vlastně na to nikdo neumírá. Slavnostní atmosféru v sále dokreslila vystoupení žáků místní základní umělecké školy a o emotivní závěr se postaralo divadlo Variace z Otrokovického gymnázia.